Milujete Dakar a chtěli byste tady jednou závodit a chcete, aby se vám tahle brána jednou otevřela? Jestliže závodíte na motorce, na čtyřkolce, v autě nebo v závodním kamionu, tak proto musíte udělat několik následujících kroků. Tak za prvé, absolvovat a dobře se účastnit na několika kvalifikačních závodech. Potom napsat přihlášku a motivační dopis. Ona si totiž agentura ASO vybírá závodníky, kteří můžou jet Dakar. Musí mít něco za sebou, nějakou historii. No a pak přichází to zásadní kolečko. Musíte sehnat především finanční prostředky. Dobrý stroj, abyste se nestratili v poli poražených. Sehnat doprovodná vozidla, sehnat mechaniky. No a především mít obrovskou motivaci tohle všechno zvládnout. Když tohle všechno splníte, když všechny tyhle podmínky odškrtnete a řeknete si, mám všechno, tak pak teprve se můžete vypravit na Rally Dakar. Je to cesta dlouhá, náročná, drahá, ale věřte mi, vyplatí se a stojí to za to. A jak se říká, kdo jednou na Dakar vstoupí, už není cesty zpět. Protože přemíra zážitků, přátelství, nezapomenutelných okamžiků a atmosféra, která panuje v bivaku nejtěžší rally světa, je nezaměnitelná. Život je ten nejlepší režisér. To, co se nám teď událo, to by nevymyslel vlastně nikdo. Jedeme v téhle krásné relaxační zóně a jeden nešťastník nám zapadl v písku. Jeho krásný bílý sedan je v písku až po břicho, no a naše čtyřkolka se ho teď pokusí vytáhnout pomocí téhle kurty velké. Tak jdeme do toho. Zapadnout v místním písku není nic neobvyklého. Ale aby místní domorodce zachraňovali kluci z Česka, to už trochu neobvyklé je. A tenhle mikropříběh má svůj dobrý konec. Kéž by všechny mikropříběhy v životě vašem i našem dopadly stejně dobře. Navštívili jsme největší tržiště s velbloudy. Na ploše mnoha kilometrů čtverečních jsme mohli vidět spousty ohrad a v nich velbloudy. Zjistili jsme, že průměrná cena jednoho velblouda se pohybuje kolem 200 riálů. Zároveň jsme zjistili a vyřešili jsme naši malou záhadu, jak probíhá transport velbloudů. Pojďme se na to podívat. Velbloudi jsou v Saúdské Arábii velký biznis. A kdo nemá velblouda, není in. Když ovšem potřebujete velblouda převést, poslouží jednoduchý kladkostroj, kterým zvíře dostanete na korbu nákladňáku. Zcela běžně tu na dálnici za den potkáte mnoho nákladních vozů, které tyto zvířata převážejí. Velblouda tu potkáte na každém rohu. Jedná se o významné hospodářské zvíře. Mají svou soutěž krásy nebo rychlostní závody. A pozor, ve volné přírodě mohou být velmi nebezpeční. 44. Dakar je uzavřenou kapitolou. Máme za sebou spousty zážitků. Zhltali jsme tisíce kilometrů, kilogramy prachu, ale hlavně jsme si to maximálně užili. S Dakarem bohužel končí také letošní vydání a série pořadu Dakar za oponou. Snažili jsme se vám trochu poodhalit to, jak vypadá Dakar z druhé strany. Z té méně lesklé, z té udřené, plné potu, nervů a občas třeba taky smutných, hořkých úsměvů. Dali jsme do toho všechno. Doufám, že jste se bavili, doufám, že jste si užili ten letošní Dakar za oponou a doufám, že se příští rok v lednu v roce 2023 znovu setkáme. Jsme na konci ledna, před námi je rok 2022 v celé své kráse. Ať se vám vydaří a přeji vám jedno jediné. Ať jste zdraví. Naschledanou. Ve 44. ročníku Rally Dakar 2022 urazili závodníci více než 8300 km ve 12 etapách, z nichž přibližně polovina byly měřené rychlostní zkoušky. Všichni dělali maximum, aby na konci mohli povstát na finálním pódiu a pozvednout Beduína. Ovšem jen malé hrstce se to opravdu podařilo.